dostávají nejčastěji proto, že se jedná buď o zraněné jedince, to se většinou týká dospělých jedinců, který narazí do nějaké třeba proskené plochy, můžou narazit, nebo do drátů elektrického vedení, anebo se stává, že srazí auto. Nejčastěji se k nám dostávají kalousy ušatí a puštíci obecní, to jsou vlastně i v Praze dvě nejčastější sovy, dva druhy nejčastější. A občas se k nám dostane i vír velký, ale to je spíše vzácnost. Pak se k nám dostávají často mláďata v létě, který se k nám dostávají, protože vlastně vypadnou z hnízda, nebo když je nějaká bouřka, tak spadne celý hnízdo. A nebo se stává, že ty mláďata vlastně už jsou tak velký, že z toho hnízda pomalu vylejzají, ale ještě nejsou obratný a stane se, že vlastně spadnou z té větve. To je tak ve věku zhruba 4 až 5 týdnů těch mláďat a to je úplně nejčastější. Pokud se stane, že se k nám dostanou do záchranné stanice mláďata, u kterých víme, z jakého hnízda vypadly, přímo víme to místo, ten strom, tak se snažíme vždycky vrátit. A děláme to tak, že s pomocí ornitologa, který s námi spolupracuje, který má vybavení techniku na lezení na stromy, tak je vlastně vracíme. Jsou teda určitý podmínky, které musí vlastně být splněny, aby se to mládě dalo vrátit. Hlavně musí být ve správném věku a to hnízdo nesmí být zničený a musí tam ty rodiče opravdu lítat. Ale pokud tohle je všechno splněné, tak to vlastně děláme. Udělali jsme to několikrát a je to to nejlepší, co pro ty mláďata můžeme udělat, protože vlastně zůstanou v péči svých rodičů, která je vždycky nejlepší. Nadešel šťastný okamžik. Tady sameček víra, který včera zapadl v Dejvicích do jednoho ze světlíků, se opět dostává na svobodu. Je bez zranění, takže v pohodě ho můžeme vypustit. Sovy patří spíše mezi vzácné pacienty a přijmeme jich zhruba kolem 30 až 40 za rok.